Období nacistické Třetí říše. Nacisté byli nějaké zrůdy nebo zločinci. A najednou to byl můj vlastní dědeček. Je dodnes pro Německo... Za to, co se stalo, nesu odpovědnost jako syn svého otce. Velmi bolestivou etapou... Předtím jsem si ani sama sobě, ani nikomu jinému nepřiznala, že se cítím tak provinile. Jeho novodobé historie. Styděl jsem se čelit skutečnosti, že můj otec nebyl hrdina. Byl pro mě doslova stělesněním zla. Duchové Třetí říše. V neděli v 21 hodin... na CS History.